Takže já se jmenuji David Docha a v podstatě jsem takový, řekl bych, kluk z vesnice. Pocházím z malé vesničky na Vysočině, obklopený nádhernou přírodou. Vždycky mě to do přírody táhlo. I když jsem potom v průběhu toho svého života v podstatě tohleto opustil, šel jsem v Praze, protože jsem tam studoval vysokou školu, posléze i doktorát, ale zase mě to prostě vrací úplně zpátky, jo. Zpátky prostě do té přírody a žít ten život opravdu jednoduše a řekl bych neakademicky. V podstatě vystudoval jsem asi jako to vzdělání, co se tady dá nějakým způsobem absolvovat. Já jsem teda vystudoval magisterský studium jako ornitolog, bavili mě ptáci, běhal jsem za nimi, že jo, po těch polích a lesích už jako malej kluk. A potom se to nějakým způsobem semlelo, já jsem to ani vlastně nechtěl sám, ale prostě bylo mi nabídnuto dělat vlastně PhD doktora, tak jsem řekl, tak jako jo, nějakým způsobem se to povedlo. Ale v podstatě dneska tyhle ty věci jakoby v tom mojem životě téměř jako nefigurují. I když mě nesmírným způsobem jako utvářely, určitě tam byla spousta věcí, které se mi skrze ně dostalo a nesmírně se jich vážím. Ale to moje srdce furt nějakým způsobem jako tíhlo k něčemu jinému, prostě k té hudbě a k těm meditacím a těmhletěm věcem. Akorát v začátku prostě jsem měl pocit, že třeba jako nevím jak na to, jak to udělat, aby tohle to mohlo vyplnit celý můj život a taky to prostě stačilo na to, aby jsem ten život nějakým způsobem mohl jako v pořádku, v pohodě, zajištěně tak či onak žít. A asi jako ten recept je prostě začít to dělat. Prostě jsem začal dělat webové stránky, pak jsem začal dělat prostě workshopy s těma bubnama, pak jsem začal dělat ty setkání prostě s těma lidma a ono se to postupně jako nějak prostě rozšířilo, že to lze, jo. A teď jsme v nádherném a malebném městečku Puerto de Mogán na Gran Canaria, Kanárské ostrovy. A já tady v tuhle chvíli 5 měsíců žiju. A jak se to vlastně stalo, že tohle je možný? No, běžně, když tohle to řeknete člověku, že jdete na 5 měsíců na Gran Canaria, tak ty lidi si představí, že to bude stát neskutečný peníze a nevědí jako jak na to. Zmiňuji možná taky 35% nezaměstnanost v tomto místě, ale ono to jde všechno úplně jinak udělat. V podstatě já tady dělám webové stránky pro hostel, za což tady zadarmo bydlím, takže výpomoc obou straně výhodná. A další věc, já v podstatě se mi podařilo veškeré své aktivity přesunout na internet. To znamená, jednak tady překládám knihu o mozku, takže téma, který je poměrně zajímavý a pěkný, ale druhak v podstatě zabývám se i tvorbou webu a je teďka už spousta lidí, kteří mě žádají, abych jim s tím pomohl, protože vidějí, že prostě mi to nějakým způsobem funguje. Ta cesta celkově i s tím, že tady budu cestovat po okolních ostrovech za těch 5 měsíců, může člověka vyjít třeba na nějakých 25-30 tisíc. A jak k tomu vlastně došlo? Já jsem se hodně přepracoval, já jsem těch aktivit svých měl opravdu hodně a došlo to prostě do nějaké fáze, kdy jsem dostal od toho těla signál jako hele, jestli to nezabrzdíš, tak to bude špatný. Prostě je potřeba opravdu teďka udělat něco zásadního a odpočinout se. A já jsem to prostě poslech a opravdu jsem prostě v té práci došel za vedením a řekl jsem, já se omlouvám, ale já tohle prostě už nemůžu dělat dál. A koupil jsem si prostě letenky. Prosím vás, a tohle celý, to není vůbec o tom se prostě přestěhovat na Gran Canaria a žít tady, jo. Nebo dát prostě výpověď v práci. K tomu já vůbec jako nenabádám. To prostě třeba má význam nějaký pro mě. Ale celý je to spíš o tom, že jako my jsme si v těch životech prostě ty hodnoty dali do té hlavy úplně nějak jako špatně prostě. Máme pocit, že jsou důležité věci, které prostě opravdu důležité jako nejsou. Jděte na měsíc, choďte měsíc prostě do nemocnice mezi lidi, kteří jsou třeba jako opravdu jako blízko té smrti. Tam pochopíte, co je důležité. Tam ten přítel, který prostě za váma přijde, to je něco, pokud máte přítele, pokud máte někoho, na koho se můžete obrátit. Tohle je jako to, o co tady v tom životě jde. Nějak se podařilo prostě veškerým těm institucím a tomu systému nám do té hlavy prostě dát, že potřebujeme tohle a támhle to a že pak jako to bude dobrý. A to je prostě blbost. To je blbost, ono to nefunguje. A jako spousta lidí to dneska vidí, že to nefunguje. Prostě dělají třeba práci, která dejme tomu je pro ně jako finančně výhodná, ale oni prostě nežijou. Oni jsou mrtví. Prostě jako chcípají za života. A to je nesmírná škoda. Prostě pokud víte to, co v tom srdci je, za čím byste chtěli jít, tak prostě začít to dělat. Přemýšlet až jako
až budu mít ty podmínky a tak dále, to neznamená, že prostě teď odejdete, se vším švihnete a prostě začnete to dělat naplno. Ale spíš to jako dejte tomu nějaký místo v tom svém životě a ono se to zvětší, jo, protože budete tam prostě do toho dávat tu energii, ono vás to bude těšit. Takže ono se to bude rozrůstat a postupně se budou objevovat další a další vlastně možnosti s tím jak tomu budete prostě ten prostor dávat.